Víte, že Sparta vyhrála 136 derby a Slavia jenom 96? Nejvyšší vítězství v derby zaznamenala Slavia, když porazila Spartu 9-1. Nejúspěšnějším střelcem v historii Sparty v derby je Josef Ludl. Nejvíce gólů v derby zaznamenal Josef Pepi Bican, který vstřelil 15 branek. Rekordní počet startů v derby má Jaromír Blažek. Za Slavii odchytal pouze jedno derby. Jak dopadne derby? Napište do komentářů.